Soy adalah jasu sekai saya atau tak sekai saya.
začíná ta druhá fáze pravý toho povrchu, no, leštění toho meče. Tohle je kámen Chunagura. Je to takový přechod mezi tím tvarováním a leštěním. Tenhle stan je ještě takový, že je možné s ním dolaďovat ostrost fazet a nějaké drobné detaily. Tady ty nagory patří do té fázy leštění toho mečené tvarování. Vlastně fazety už musí být ostry. Jo, krásně. Je to tvarované, tam už nemůžou být žádné nedostatky v této fázi. To je taky forma kamenu Chugumori, speciální a je to velice čistý, dělá to bílou pastu a ta pasta se používá jakoby doplněk toho abraziva pod kameny Azuya. No, takže vlastně tady tím třením nebo přebloušením toho kamene Chugumori ona vznikne takováhle pasta. Tady prst hřebet té čepele jako vodící, jo, palcem přitlačit ten kámen, jo, a s oběžnými tahy. Každý ten meč vydá toho sebe trochu jiná, takže je potřeba vybírat, hledat to vhodný kamínek, hodnou tvrdost. No, takové obecné pravidlo je, že čím tvrdší ocel, tím měkčí by měl být ten kámen, který jakoby používám. Jo. Někdy je to těžké najít opravdu kámen, který neškrábe. Teď budeme pracovat s prstovými kameny Jizuya. Jo, to jsou vlastně plátky naštípané, vybroušené kamene Neru, taky je to takovýhle kámen. A to hodně výrazně ukazuje strukturu oceli Adu, tu metalurgii, ty čepele. Jo, samozřejmě dnes na rozdíl od kamenu Azuya, to jsou tady ty plátky, které jsme používali, to jsou naštípané pláty nebo plátky kamene Chugumori. Tak to existuje pouze v přírodní natural verzi. Jo, ale Jizuya už dnes se vyrábí i syntetická, jo, jde koupit už takhle, jo, podlepená, připravená, takže si jenom nařežete plátky, naštípete a můžete pracovat s tím syntetickým kamenem. A ty výsledky jsou jako velice, velice uspokojivé. Jo, takže, jo, tohle je vlastně syntetický kámen, tohle je natural. Jo, tam je musíme naštípat, zbrousit, podlepit. Tady ty práce s tím svými kameny prstovými jsou poměrně zdlouhavé. Jo. Není to něco, co byste dělali jako 5 minut a ten bohr byl dokončený. Jo, takže tady musíte pracovat prostě díl. Tenhle kámen se nepoužívá v oblasti linie Hamon. Jenom mimo ní, protože nám zvýrazňuje nebo ukazuje strukturu oceli. Tady třeba ta délka téhle činnosti, jo, konkrétně s těma kamínkama, to se nedá jednoznačně říct, jo, je potřeba dát tomu meči to, co potřebuje. Jo. Někdy prostě přejedete 10x tam a zpátky a ten efekt se dostaví a někdy jsou to hodiny práce, jo, kdy se dlouho nic neděje, jo, pak najednou na vás ta hada vyskočí. Jo, to je,
je to velice individuální, prostě kus od kusu a palec od palce. Jo? A každý leštič má prostě jinou, trošku jinou techniku danou třeba jako jeho váhou, silou, že jo. Jo, tady rozhodují opravdu maličkosti, jako je rychlost toho tahu, přitlačená síla. Jo. Takže zvolený kámen. Jo. Já jako amatérský leštíč jako nemám úplně takové zkušenosti, abych byl schopen jako tomhle ohledu odpovědět na všechny otázky, protože sám mám k tomu ještě jako hodně otázek nezodpovězených. Já třeba na začátku vždycky u každý vyrobený čepele leštím jenom okno, jo, na kterém zkouším různé techniky leštění, jo, kde třeba použiju i kyselinu pro zvýraznění ty metalurgie, abych věděl, co tam vlastně vůbec je, co očekávat, jo, a měl jako z čeho vyjít a v tom uvažování, jakou techniku jako použiju. Jo. Samozřejmě kyselinové leštění, použití kyseliny, které si ukážem potom na nějaký jiný čepeli, tak dneska nabývá na popularitě, těžko říct proč, jo, protože to je něco, co té oceli určitě škodí, jo, a není to úplně tradiční způsob, ale používá se to, no, tak to používat pro čepel téhle kvality nebudem, jo, to považuji za hřích. Ten největší efekt, no, toho kamena, těch plastových kamenů je ve chvíli, kdy vám ta pasta zhoustne. Jo, začne mít takovýhle skoro suchou konzistenci. Jo, pak tohleto, jo, pak to začne brousit. Jo, ten efekt je mnohem jako lepší, jo, když tam brousíte, máte tam hodně vody. Jo, toto je špatně. Jo, tam vlastně máte jenom vodu, tvoří se škrabance. Jo, je lepší, když tam té vody je podstatně méně, jo, pak ten efekt jo, je daleko, daleko lepší. Existují dva typy leštění, ten tradiční starý je sashikomi, kdy vlastně po dokončení práce s těmi kameny se použije pasta Jiteko, to je magnetit s olejem, jo, rozemletý velice jemný prášek, kterým se ten povrch vyčistí a ono to vytáhne hadu. A to nám ukazuje jakoby tu reálnou barvu oceli, reálnou metalurgii toho meče. Jo. A pak existuje druhá forma, hadori nebo keisho. To je vlastně styl, který se rozšířil do 19. století, je to takový umělecký styl leštění. A tam se stmaví pomocí past nugoji, to jsou většinou jsou nějaké oxidy železa s olejem, se stmaví ta plocha G, zvýrazní se hada, a potom se kamenem hazuja vysoké kvality vybělí oblast hamonu a těsně nad ním, čím dojde, nebo vznikne velký kontrast, jo, té bílé části toho hamonu a té tmavé plochy G. A my si vlastně ukážeme teďka obě ty varianty. To sashikomi je takový styl, který vám vlastně ukazuje ten meč takový, jaký je. A možná pro někoho jakoby trošku ta čepel ztrácí na atraktivitě. Konec konců je to ten hadori styl, je styl, který byl vyvinut proto, aby se zvýšila ta atraktivita těch čepelí, jo, ta jejich krása. Pro ten sashikomi styl, jo, před aplikací Jiteko se ta čepel ohřívá. To znamená, že se, jo, poleje takhle horkou vodou. Aplikuje se vždy, jo, mimo oblast hamon. Jo. Samozřejmě ten hamon potřebujeme, aby zůstal bílý, jo, poté, jak se na něm pracovalo s kamenem, hazuje. Jo. A tímhle způsobem v podstatě jenom jakoby vydíráme, jo, zvýrazňujeme džigane, jo, strukturu té oceli. Existují meče, které vyloženě je vhodné leštit v tom kejšího stylu, jo, zejména třeba Soshu nebo třeba když jsem dělal kopie Norishige, jo, kde ta hada, ty přechodové fáze mezi hamonem a ji jsou komplikované, jsou tam nějaké nie a sunagashi a podobně. Jo, není to prostě jasný kontrast, jo, jak tady mezi Subuhou a nebo Ichimonji Choji, kde ten hamon je jasně ohraničený, jo, definovaný.
tak někdy je lepší to hadory použít, protože to tu vlastně vytvoří to tu krásu té čepele, jo, tak to jakoby usadí, jo, nějakým způsobem to spojí ty kaleny, ty efekty kalící dohromady. Jo, a zejména pro lajka je pak taková čepel snaz studovatelná. Jo. Samozřejmě problém u hadory je, že je schopné maskovat i nějaké nedostatky, jo, před lajky, jo, jako jsou nedostatky v kalení, jo, přerušený hamon, jo, nebo popuštěný hamon, jo, protože zkušený brusič tam v podstatě namaluje něco, co vypadá jako nový hamon, a lajk bez dobrého nasvícení to třeba není schopen rozeznat, jo, zatímco tady u toho sashikomi, tam to, co tam je, to tam vidíte, jo. Tam veškeré metodologické kvality ty ocely jsou prostě zřejmé, jo. Délka aplikace dost výrazně ovlivňuje tu finální vizáž toho meče, jo, protože když pracujete díl, tak samozřejmě ta hada je vydřená, jo, vytažená podstatně víc. Pak ty čepele můžou získávat takový nádech jako by těch starých mečů, jo. Ale samozřejmě zase se tím ta struktura té ocely trošku otvírá, jo, vytvoříte tam jakoby pory, protože ta pasta vydírá vlastně ty karbidy, které jsou mezi těma vrstvama, které nějakým způsobem spojují. A je to prostě na vkusu zákazníka nebo na vkusu toho leštíče, jo, jak moc prostě tu hadu vytáhne, jo, co chce ukázat. Aplikace Nugui, jo. Ta pasta má jiné složení, jsou oxidy železa, ale jiného původu, jsou to vlastně okuje, které odpadávají z ocely při tom finálním kování. Pak se rozemelou, rozesou se na úplně jemný prášek. A samozřejmě těch past Nugui je celá řada, mnoho různých typů, jo, každá funguje jako trošku jinak, je to taková malinko alchymie, kosmetika, jo, tak jak jsem říkal, ty ženy, že mají nějaký kosmetický balíček a můžou se po každý zkrášlit trošku jinak. Stejně tak je to jakoby s těma mečama, jo. Takže je to o zkušenostech kusu, možnostech toho leštíče, jo, jakým způsobem se k té čepeli jakoby postaví, jo, co zvýrazní, co ukáže, co naopak třeba potlačí. Uděláme klíšo, dory. Jo, to je vlastně technika, při kterou se pomocí kamínku hazuje vybělí oblast hamonu a okolí těsně kolem něj. Jo, tady u tohohle meče, kde je hamon typu Suguha rovný, tak to není jako až tak složitá procedura. Teď budeme brousit špici Boshi. No, tady má to vlastně vedení, že jo, a pomocí toho vedení se takhle vytvoří ta hrana Yokote, jo. Ona tam musí být samozřejmě vybroušena geometricky, jo, těmi předchozími kameny, ale tady tím se ta plocha vybělí, jo, vyčistí a ta hrana se samozřejmě vytvoří ten kontrast mezi tím světlým, tmavým, takže se to hodně zvýrazní, jo. Tady zásadní je tenhle bod, jo, to Mitsukado, kde se scházejí tyhle tři linie, jo, když ten přechod mezi Shinogi a Koshinogi je kulatý, tak vlastně to Yokote je tam jenom namalované, jo, to je jenom barevný kontrast. Jo, správně tam musí být zlom, jo, to musí být geometricky vidět. Na tomhle nástroji je taková vlastně, jo, pružná podložka, na který je plátek kvalitního kamene Hazuya, a pomocí něj, jo, vlastně vyčistíme tu plochu toho hrotu. Migaki vlastně je hlas velice tvrdý okovu,
jo, kterou se leští plocha mezi žebrem a hřbetem a plochy hřbetu, jo, v případě žlábky. Ona vytváří zrcadlový lesk. Jo. Zároveň to jakoby zahladí ten materiál, takže je pak méně náchylný ke korozi. Samozřejmě dneska je možnost dělat to tak, že si to tady podlepíte lepicí páskou, jo, pod tím žebrem a tu plochu vyleštíte pomocí filcového kotouče a diamantové pasty, čím získáte úplně dokonalý povrch. Jo. Problém ale je, že v tu chvíli je to možná až příliš dokonalé, že vlastně ztratíte tu strukturu těch tahů, jo, ty ruční práce. Jo, protože ta ruční práce jako nikdy takhle dokonalá není. Jo. Takže vždycky je třeba se rozhodnout, zda ten meč vyleštíme takhle, uděláme si to trošku jednodušší, jo, nebo zda prostě použiju tu jehlu a i přes ty nedokonalosti, který vlastně jsou tam daný tím, že jsou vidět ty jednotlivý tahy, ty jehly pod nasvícením, tak zvolíme tady ten tradiční postup.